Čau, to lidi, tady Jakub Destra, vítám vás u nového videa z hry Pokémon GO a pojďme si říct pár věcí k PvPčku a taky vylíhnout pár vajec a uvidíme, kam nás dnešní cesta zavede. Pojďme na to! Tak, toho telefon a lidi, včera jsem natáčel video, kdy jsem věděl, jako video na telefonu, kdy jsem věděl, že se mi tam toho stane hodně, takže tím, kdy teďka projdem, řekneme si to, pak se dostaneme k PvPčku a říkal jsem si, uděláme to normálně další den někde venku, když se budeme procházet třeba i chytat další pokémony, že bych vám to říkal tak. Když se podíváte za mnou, zase je tma, celý den pryč. Snažím se, nestíhám vůbec dohromady školu z videa, tak se vám, když tak tady tímto omlouvám, že prostě to nepůjde každý den a vy, co sledujete Insta Stories na Instagramu, tak určitě víte, jak to prostě je, kdy to stíhám a kdy to nestíhám, takže tak. No nicméně, já už tady mám to video ze včera, takže to spouštím, kde jsem na chodově a jak vidíte, mám tady 5 kilometrovky. Mám tady 5 kilometrovky a na ty se musíme kouknout, protože byly super. První 5 kilometrovka... Lickitung, z čeho jsem měl radost, protože bude mít samozřejmě evoluci a já co tak vím, tak žádného extra dobrýho Lickitunga nemám, takže tady tenhle byl fajn, měl defense na 15, což bylo úplně super. A ještě nám chybí 3, ještě nám zbývají 3, takže jdeme na to, Garados, Nitzame Tension a Turtwig. Toto mi udělalo mega radost a strašně jsem doufal, aby tam bylo dobrý IVčko, protože Turtwiga ještě prostě best of nemám. Ale tenhle byl best of, jenže měl 2 staty impressive, což je 13 až 15, teda 13 až 14. Ale jsem rád. Jsme tady u třetího vejce, třetí 5 kilometrovka, boom, Onyx. Úplně jsem si říkal, vy co sledujete další dobu, tak prostě... Nemám dobrýho Onyxe a zase jsem viděl to CPčko a říkám si, pane bože, to zase bude nějaký nízký, je sice best of, ale prostě je to takových 84-87. Tady jsem ještě dal friendship level a toto je to hlavní vejce, kvůli kterému jsem měl radost úplně největší. Bum! Je to tady lidi. Padl nám novej Pokémon, který nejde momentálně chytat wild a je to baby Pokémon od Roselie a je to Bidou. Nevím tu výsledku přesně. Nicméně best of HP na 15, nebudu ho evolvit, protože je můj první a je to super. Je to super evoluce na Roselii, takže mám radost. Myslím, že může padat dokonce z toho vejce i shiny verzi. To jsme štěstí neměli. Tady máme odměnu za minulý týden, neměl jsem tolik kilometrů, hodně jsem stříhal, hodně jsem byl doma o víkendu a nějak jsem nehrál, kromě toho týdnu, co jste viděli vlastně ty videa. A to by teda bylo tohle, ale včera jsem měl právě úplně všechno dohromady, jsem to měl nastakovaný, takže včera jsem právě měl i 7. stempu v research boxu, takže na ten se teďka koukneme taky. A teda první věc, co ještě bude Lanturn, kterýho tady vám taky teda jako v rychlosti ukážu. Nicméně, teďka důležitá věc, u toho boxu jsou momentálně tento měsíc, jak víte, jsou legendárky. Jsou tam legendární ptáci a jsou tam legendární bísti. A je tu jedna věc, která je podle mě super a doporučoval bych vám, aby ať dostanete kohokoliv, tak bych ho neprodával a pokud bude špatný. Protože nám za chvilku přijde PvPčko, o kterém si ještě dneska řekneme víc, protože jsou nějaký infa, ale jo, tady jsem ještě naklikával Magnemity, ale už se musíme dostat k těm Pokémonům, který jsou v tom boxu, tak oni jsou pod 1500 CP. Ne všichni mám pocit, i když všichni jo, pokud mají špatný CPčko. Já pokud najdu potom, tak vám tady když tak potom hodím maximální CPčka, že jsme si to ukazovali už v dřívějším videu, myslím, a tady mám Zapdose. Jenom jak jsem viděl to CPčko, jsem říkal, ježišmarja, už zase, protože my už jsme tady nějakou dobu Zapdose v boxu měli, že jo, už je to hrozně dlouho, co máme, ano, taky mi došlo až potom, kdy jsem toto prostě použil, že mám dát pineupku, abych měl místo 3 candy 6, ale už jsem hodil koldenku ze zvyku na raidech, takže prostě jsem to tam lupl hnedka, škoda. Nicméně, podle mě na PvPčku bude úplně super si tady tyhle Pokémony schovat. A oni jsou po 1500, takže do té nejnižší ligy se vám ty legendárky budou hodit. Hlavně, pokud budete chtít, tak vy si můžete i na pokeassistant.com, kde mám i video o IVčku, pokud si vzpomenu, tak vám tady dám odkaz, který vám vyskočí nahoře, co už jsem točil před hodně dlouhou dobou, kdy vysvětluju IV, celkově Pokémonu, staty Pokémonu a tak, tak tam jde vypočítat i to, že když si dáte ty staty, tak tam jde vypočítat level,
toho Pokémona a jde tam posunout o půl levelu, protože vždycky, když dáváte power up, tak dáváte půl levelu, tak ten půl level vám ukáže, o kolik CPček se posune. Takže vy se můžete posunout třeba na tom Zabdosovi, tady myslím, že by to šlo přes, ale u některých Pokémonů si můžete ukázat, jestli se vlezete po těch 1500, takže prostě hledat to, ty Pokémony, kteří se vlezou 1499 a níž CPčka. A ty se vám právě budou hodit na to PvP. Takže já si myslím, že to je super se takhle nechat, protože si myslím, že se vám to do těch soubojů bude hodit, pokud právě budete chtít tady tyhle legendární Pokémony k tomu. No, nicméně, to by teda byli oni, pokud jsem si vzpomněl, tak jsem vám tady dal i tu tabulku těch legendárek, který momentálně můžete získat z těch boxů, takže vy nechte si je, budou se vám hodit a třeba potom klidně tradenete a dopadne to ještě líp, pokud už určitě nebudete chtít. Či já bych svého vypowerovaného Zapdose na maxu na 3000 určitě nepoužiju do ligy pod 1500 a do ligy pod 2500. Takže v tomhle si myslím, že to je super. No a teď, kdy bude PvPčko a kdy bude dostupný pro všechny? Ano, když se spustí, nebude dostupný pro všechny. To je taková informace, kterou Niantic vyšel ven a je to, dalo se to čekat, je to jasný, teďka vám řeknu proč a jak to je. Já jenom doufám, že toto video asi vyjde až zítra, takže není úplně 100% jistý, jestli už to PvPčko náhodou nevyšlo, protože Niantic neřekl určitý datum, určitý čas, kdy to prostě vyjde. Takže to se klidně může stát, že to vyjde dřív, než to tady říkám v tom videu. Ale v ten moment, kdy PvP vyjde, vyjde to v tu dobu, kdy už to budou mít všechny telefony dostupné jako aktualizaci. Momentálně to zdržuje iOS, který momentálně ještě aktualizaci nemá, já ji nemám a vím a znám kamarády, kteří mají Android a už tu aktualizaci mají. Takže až to bude dostupný všude, na všech platformách, nebo platformách, na všech operačních systémech, spíš bych to asi měl říct takhle, platformy máme jenom telefony, že jo? Tak potom to Niantic může kdykoliv jedním tlačítkem, prostě si to představte, už to všichni mají nainstalovaný, oni můžou na serveru udělat klik a můžou to spustit. A všem se to objeví. Takže potom, ale až se to objeví, určitě tam nasdílí na všech sociálních sítích, že už to jede, oni to neřeknou, podle mě zase dopředu, to je jak s čímkoliv, s eventama i tak. Nějaké eventy budou, to si taky musíme někdy říct. No ale teďka, když to spustí, tak to bude jenom pro 40. levely. Jenom pro 40, ale nějakou dobu zase. Berte to tak, že když přišly gifty, friendi a tak, tak to taky bylo dostupné jednu chvíli jenom pro ty nejvyšší levely. Takže oni z toho důvodu, teď vám řeknu ten důvod, abyste to chápali, ten důvod, proč to spouští jenom pro 40. levely, tak je ten, aby oskoušeli, jestli jim všechno na těch serverech jede, jak má, jestli prostě všechno jede v pohodě, bylo smooth a nic se neseká, nejsou tam nějaký bugy a tak. Prostě to musí vyzkoušet u menšího počtu lidí, než prostě jsou všichni naraz. Takže to zase budou pouštět třeba 40. levely, potom po nějakým čase, může to být třeba den, nebo může to být klidně pár hodin, můžou to být 40 třeba jenom 4 hodiny, příklad, jo? A potom pustí další lidi třeba o 35 a výš, o 30 a výš, a pak už to většinou jde níž a níž. To víte, že už to takhle bývá, že už jsem to několikrát sdílel na Facebooku, že už to několikrát Niantic sám sdílel na Facebooku, takže je to prostě udělaný takhle. Tak jsem chtěl, abyste věděli o tom a počítali s tím, že až se spustí PvP, tak to bohužel nebude pro všechny naraz, ale půjde to postupem času ty levely dolů a dolů a potom to bude dostupný pro všechny a budeme konečně moct bojovat proti sobě. Já se na to fakt těším se na to, až to vyjde a bude to něco určitě. Vám dám potom všechny informace vědět, takže pokud ještě nemáte odběr tady na tom YouTube kanále, tak si to zaklikněte si ten zvoneček, protože až budou nějaké novinky a bude se něco dalšího vědět, určitě vám o tom udělám video, rozebereme to zase nejlíp, jak to jde a řeknu vám všechny informace prostě, co jsou k tomu. Takže až to video vyjde, tak vám ten zvoneček a ten odběr dá vědět v notifikacích, v oznámeních, že už to vyšlo. No nicméně, já jsem po celý dnu skončil ve škole, 7 hodin a zase prostě jsem nic neudělal, co jsem chtěl, jako pořádnýho prostě pro vás, třeba pro videa a takový. Takže už konečně jdeme ze té školy pryč, jdeme na tramvaj, uvidíme, jestli něco pochytáme, sám uvidím, kde se uvidíme, nicméně jdeme konečně pryč a jdem chytat a jdem domů, jdem si odpočinout a tak dále a tak dále. Tak lidi, pokračujeme. Tak a máme tady nějakou akci, vy to nevidíte, tady to možná uvidíte trošku, je tady raid za chvilku, za 4 minuty končí, já to zkusit stihnout, ať to dáme. Ty krásu, tak akci máme tady.
Škoda, že mě teďka někdo nemohl natáčet u toho. To by bylo ještě lepší. Lidi, už vám zapínám nahrávání. Já jsem fakt posledních 30 sekund do startu skočil do toho gymu. A hlavně se mi taky povedlo to, že jsem se do něj vůbec dostal. A já nemusím ani asi jít na světlo, jak tak koukám. Tady to je celkem v pohodě, takže to necháme asi takhle. Ten gym je teda na něm driflun. A ten gym, lidi, je v nějaké královské zahradě. Já jsem tady nikdy nebyl. Momentálně jsem vystoupil na Hradčanské. A potom vám ukážu, proč jsem běžel napřed sem a proč jsem neběžel k tomu druhýho gymu, protože no prostě tady tenhle už končil, pak vám ukážu zhruba odkud kam jsem běžel a snad to nějak zvládnem. Nicméně šance na shiny a chtěl jsem využít oba dva rate pasy takhle u sebe, vůbec jsem to tady neznal, nevěděl jsem kam běžím, úplně jsem si říkal, tyjo, tam se nedostanu. Pak tam byla nějaká ulička, kudla jsem se dostal a teďka jsem tady proběhl přes silnici, tady nějaká tramvajová zastávka dokonce. A potom jsem doběhl sem a říkám, to je zavřený, úplně udýchaný, to se mohli vidět, že tady asi z toho nic nebude, ale já stojím úplně v rohu tady, tak jsem na to došáhl. Takže to aspoň můžem zvládnout, takže úplně super. Ty kráso. No, když prostě jste celý den ve škole, jste úplně totálně znudění, vyčerpaní, totálně bez energie, nějaké radosti, tak prostě potom si zaběhnout na raid, to je to nejlepší, co můžete udělat. Tak jo, jdem na to. Vůbec dala mi to tady tyrany tady, takže super, předvolilo mi to správně. Stone, takže bude stačit jeden tyran a taky to nejspíš završíme tímto stonedžem. Bum, super. No a teďka půjdeme hnedka na další raid, kde je Duskull, nebo Duskull a ještě teda se kouknem, jak tady tenhle dopadne a pojďme směrem tam. Já se nechci moc přibližovat, nejspíš jsem vám teďka dal asi mikrofon z telefonu, až se mi zaplo to nahrávání, protože tady hodně jezdí auta a je tady celkem rozruch. A navíc nám to začalo pršet, jak jsem vybíhal z té Hradčanské. Takže je to ještě tak trošku akčnější, ale vidím pár kapek jenom z vrchu, snad to bude v pohodě. Jako prší málo, prší trošku. Kdyby pršelo víc, tak to už si nedělám. Oh, tak nic, škoda. Shiny není, ale dáme tam pineapku. A hrozně se mi líbí to, že teďka sice prší, ale ukazuje to, že sněží, takže je boost přes toho sněhuláka, takže jsou boostnutí Ice a Iron type, ale když jsem se koukal do nearby, tak jsem neviděl ani jednoho, prostě žádnej tam nebyl. A mě tady, když jsem takhle u toho rohu, tak nade mnou je trošku stříčka, tak by to i přesto mohlo být víc v pohodě, že by nepršelo na tu kameru, ale nicméně budeme muset jít k tomu druhému gymu a kolem něj jsem proběhl tak rychle, že ani nevím, jestli se tam dá někde schovat. Tak, really strong, aj, tak to je škoda, no nicméně. Riflu není shiny ani best of, tak to je asi jasno, jak to dopadne. Nicméně doufám, že mi to, no. Hizl, aspoň mi nabral candy, když už jsem tady tak běžel. Tak, ještě bych chtěl protočit ten gym. Prosím, prosím. Tak, máme raid pass hnedka na ten druhej. Super. Vidíte, já jsem takhle úplně kousek od něj. Tady přes tu cestu jsem přeběhl, tady tou uličkou, jak vám to tady naklikám, proběhl jsem kolem toho Duskulla a až tam od toho druhého modrého gymu vzadu jsem běžel, když jsem věděl, že tady na tomhle je 6 minut, nebo 7, kolik tam bylo. No nicméně, lidi, já vás na chvilku schovám, protože fakt začíná pršet, jdeme k tomu druhému raidu, ať ho stihnem a uvidíme se tam a já doufám, že ještě protože to je nějaký ten pokesto po cestě. Jdeme tam, ať stihnem i ten druhý free pass za tento den. Tak lidi, už jsem pod gymem. Dal jsem si takovej další, no už výklus, tohle už byl výklus. Nicméně tady máme teda toho Duskulla, je to pomník tam. A první Pokémon tady uvidím, co je boostlej tady přes tohle teďka. Tak jo, jdem do betlu. Je tam pomník Jan Souček. Takže to je ten gym, na kterým jdeme teďka dát ten raid a hlavně, co se povedlo teďka, tak mám z toho úplně radost, teďka vám to ukážu, ten pokestop, který to byl za chvilku, tak mi padla další 10 kilometrovka, musím se pak kouknout, kolik už jich mám, protože teďka se to sbírá fakt dobře a musím říct, že
nejradši bych tady takhle plal někde na něco. Tak se teďka padají fakt dobře. Teďka padají fakt dobře, takže toho musíme využít, že padají. A snad budeme moc líhnout 10 kilometrovky co nejdřív zase. Jinak někdo mi říkal, že ta 10 kilometrovka, která padá z té odměny za těch 50 kilometrů za ten týden, takže je tam nějaká větší šance na to, že tam bude Riolu. Dejte mi vědět, jestli je na tom něco pravdy, jestli vám třeba padlo Riolu z té 10 kilometrovky, kterou jste dostali za těch 50 kilometrů. A taky bych chtěl říct, že já nevím, kdy těch 50 kilometrů dám, protože většinou, když jezdím mezi školou a kolejí a potom, když třeba jdu natáčet nějaký díl, tak nejvíc jsem tam měl nějakých 30 něco a těch 50 jsem fakt ještě nedal. Takže nevím, jak to dám. A hlavně já jsem viděl, že takovýhle kilometry dávají ti z vás, kteří prostě fakt mají práci, kdy třeba furt chodí, nebo jestli fakt jako tryhardí, každý den prostě chodí po Pokémonech. A třeba, co jsem ještě tak četl, že někdo tam měl nějakých 90 kilometrů, pak z něho vypadlo to, že vlastně dělá na poště, takže to úplně v chillu. A jo, ti prostě, co mají takové věci, že chodí v práci, tak se to musí přes ten Adventure Sense, která je ta apka vlastně, nebo ta nová funkce v Pokémonech, která vám prostě dává tu možnost, aby vám to chodilo, i když nemáte zaplý Pokémony, tak v tom je to fakt super, No nicméně, dejte mi vědět. Já bych doufám, a taky bych rád chtěl, aby už konečně nám ten Riolu padl z těch desítek. A doufám, že tam vůbec je šance, aby z těch normálních vytočených smokestopů padl. Doufám, že ten Riolu fakt nepadá jenom z těch 10 kilometrových vek, který můžete, ale nemusíte dostat za těch 50 kilometrů. No, takže asi tak. Nicméně, druhá šance na shiny, teďka Duskull, takže jdeme s tím stejným Tyranitarem, který jsme měli předtím. Bohužel, ale na něm nemám Dark type, takže to asi nebude ono. Pojď zkusíme toho druhého Tyrana. Nicméně, lidi, už trošku přestalo pršet a už jsem to trošku i rozdejchal, takže pohoda, už je to lepší. Předtím to bylo dost dobrý. Tak snad nám třeba ten Duskull ještě se nějakým stylem odmění. Doufejme, že nám tam padne něco dobrýho. Tak, poslední spell, poslední crunch mu tam hodíme a už půjdeme chytat. Tak, nice. Já už jsem ho zabil a zase ty lagy na tom telefonu, jenom jak si to kouslo a pak až ho to zabilo. Ah, hrozný. Tak, 2 goldenky za první level raid, je to fajn. A taky se musím kouknout na questy, který jsem dostal. Padl mi jeden dost zajímavý, dost dobrý, který jsem ještě nikdy neměl dřív. Tak, 12 pokebalů, jasan. Pojď, shiny, pojď. Ah, škoda. Škoda, že tam není. Já nevím prostě. Z raidu mi nikdy nepadl shiny, kromě toho, když jsme měli nějaký legendárky. Když jsme fakt udělali sraz a šel jsem prostě třeba, já nevím, 15 raidů po sobě, tak to vím, že ten Articuno tam padnul. Jinak, že bych takhle někdy šel na ty, který mají možnosti, tak to se ještě bohužel nepoštěstilo. Tak, ještě jednou ti dáme pineapku, pak když taky začnu házet asi beríčka, dal jsem točený na opačnou stranu. Nice, tak pojď, je tam nice, tak se chytneš? Chytneš se. Super. Gotcha. Duskull, Scott. A jaký budeš mít IVčko? 382, best of, defense, no about it. No, tebe si aspoň necháme, Diflun se na nás vykašlal i s tím IVčkem, ty se na nás nevykašlal. A teďka půjdu do těch questů a tady mám power up Pokémon 10 times, takže budeme muset potom něco vypowerupovat a dostaneme za to 3 Silver pineapky, což si myslím, že je fajn, to je super, takže tenhle quest, pokud najdete, tak ho určitě splníte, protože silver pineapka je stále hodně vzácná, nedostává se normálně z jiných věcí, takže za tohle to je super. No a teďka, když jsem byl pod tím gymem, tak jsem ještě chytl Charmandera, ano, když je zimní počasí, všude tady sněží, jakoby sněží, prostě tady prší, ale chytl jsem Charmandera a splnil jsem tady úkol catch fire type, grass type nebo water type a pokud se nepletu, tak v tomhle by měl být stále Numel, který tam byli předtím, takže jdem to splnit, protože jsem dneska ještě nesplňoval stempu. Je tam. Numel ve sněhu, tak ten teda nemůže být vůbec rád. Numel jako fire type, ještě na něj sněží a stojí ve sněhu. Ten by se měl chytnout co nejdřív, protože si myslím, že mu tam bude zima. No jo, je to tak. Je to tak, vyslyšel to. OK, super. A už zase začíná kapat. Nechci, aby ta kamera zmokla. Nicméně, really strong, to je pro nás špatný. Lidi, já jdu asi zpátky na tramvaj, jedu na kolej, uvidíme se ještě na koleji, kde si řekneme další věci, třeba i vyhlášení soutěži. A
uvidíme, kde se uvidíme. Nicméně já jdu na tramvaj a jedu už směrem domů, takže asi tak. Škoda, Shiny bohužel nepadl. OK lidi, tak je ráno, já jsem asi před hoďkou vstal a jsem po sprše. Jdeme momentálně vyhlásit vítěze té vánoční soutěže s Praďochem, kde jste objednávali přes odkaz. A teďka bude losování o to, která objednávka bude úplně zadarmo a kterou vám pošlu. Tak jsem vám to chtěl natočit, abyste to přesně viděli, jak to losování bude probíhat. A teďka vám to budu snažit ukázat, ať to někde netočím na obrazovce, přímo tam máte to tady. Udělal jsem si Excel, kde vidíte 29 objednávek. Doufám, že to tam vidíte. No a ten sloupeček A je schovaný, tam jsou čísla objednávek, vy co umíte s Excelem, tak víte, že když to číslo zhodíte trošku, aby nešlo vidět, tak se tam hodí křížky. A dostal jsem právě seznam těch objednávek, které byly přes ten odkaz a máme jich teda 29. A já teďka na random.org na stránce vylosuju číslo od 1 do 29 a to mi potom ukáže, kolikátý to je v tom Excelu a tam si to oddělám a kouknu, která ta objednávka to je. Takže, já už to mám nachystaný. Ať to vidíte, tak si tu kameru i otočím, abych viděl, co vidíte vy. A myslím, že byste to tam měli nějak v pohodě vidět, vpravo. A vidíte, že tady je 1 až 29, takže já dám generate. A je to trojka. OK, takže je to trojka. Teď půjdu, wow, trošku mi tady zahážete. Excel a tahle objednávka je ta výherní. OK lidi, já už jsem teda dorazil na kolej, je momentálně po půlnoci, právě jsem pro vás dostříhal nový video z Pokémon Let's Go Pikachu, takže ho budete moc nejspíš vidět den poté, co vyjde tady toto video, tak se na něj můžete těšit, pokud jste neviděli díly předtím, tak se určitě mrkněte. A teďka bych chtěl jenom ještě ke konci tady vám říct o blížícím se eventu vánočním, které je. A jenom bych chtěl ještě se vrátit i k tomu PvPčku, momentálně když natáčím, tak stále ještě není venku trošku. Aktualizací u některých telefonů přibylo, nicméně na iPhoneu to momentálně stále není, takže uvidíme, odhaduju to na čtvrtek, protože většinou ve čtvrtek Apple dostává aktualizace na svoje apky, tak uvidíme. Nicméně, když se kouknu ještě tady na Pokémon Hub, nebo vám to nejspíš ukazovat, jenom vám chci doporučit, že ten Pokémon Go Hub fakt teďka dělá dobrý příspěvky o tom PvPčku, porovnává tam i určitý Pokémony, movesety a říká, které je na určitou ligu nejlepší, takže se na to určitě koukněte. A chtěl bych tam říct, že tam je hodně dobrá věta, neměňte žádný Pokémony, jakože neměňte na nich TMkama movesety, nepowerupujte je, neevolvujte nic, do té doby, než to PvPčko vyjde a bude se třeba vědět, co je dobrý a tak, ať neuděláte nějakou chybu. Takže doporučuji si to přečíst ty topiky, které tam oni mají, protože to je fakt dobrý. Nicméně, teďka teda k tomu blížící se mu eventu, který jsem vám ještě chtěl v rychlosti říct, tak je to to, že potom si určitě o něm řekneme úplně všechno, až se to bude vědět přesně. Nicméně už se tady ví, když já vám tady dám obrázek, že přijde zase Delibird, což je ten vánoční Pokémon, jak házel ty dárky, ten tak takovej prostě zimní. A tady je k tomu dopsaný to, že co se vlastně dělo v roce 2017. Přišlo 20 nových Pokémonů v třetí generaci, Santa Head Pikachu, Pikachu měl prostě čepku, byly nějaký free inkubátory z Pokestopu, kdy se točilo, potom byly speciální boxy, nějaký speciální boxy ještě i s dalšíma věcma a prostě bylo tam toho hodně. A teďka prej toho bude zase hodně, takže se máme na co těšit, takže doufám, že zase budou nějaký free inkubátory, to by bylo úplně super. A čepka určitě bude nová, to vám tady když tak hodím, jestli si vzpomenu, protože už jsem viděl tady taky na Pokémon Go Hubu je někde ukázaný, co se nově ukázalo v kódu a tam šel vidět Raichu s tou vánoční čepicí, takže nejspíš zase bude mít Pikachu, Pichu a i Raichu novou čepku nějakou vánoční, takže oni klasicky, když je nějaký event, tak prostě tady těmto Pokémonům ty čepice dají. No a to by asi zatím bylo všechno. Doufejme, že nějaký velký event bude, ten zase odhaduju týden před Vánocem a týden po Vánocích, že by to zase trvalo nějakých 14 dní zhruba, takže se můžete těšit na to, že právě i v Pokémon Go budeme mít konečně, už nebyl dlouho nějaký event, většinou byly community day a takový, takže se těším na fakt velký event a právě doufám, že přijde plno nových Pokémon ve čtvrté generaci, ti už jsou tam taky někteří v kódu
A plus by mohly třeba dorazit i nový evoluce přes Sinnohstone, když už budeme dostávat Sinnohstone jako evoluční item v PvPčku, který už má Sakvist teďka být taky. Tak uvidíme, necháme se překvapit do toho Niantiku. Sledujte jejich sociální sítě, sledujte můj Facebook taky a můj Instagram, který je v popisku videa, protože tam vám to určitě dám vědět, když to bude ready, a taky budete vědět samozřejmě na YouTube potom v novém videu, když něco takového vyjde. Takže si určitě zaklikněte odběr a ten zvoneček, ať se vám tam zobrazí nové video, když vyjde, a pro mě to teda bude všechno. Takže pokud se vám video teda líbilo, tak budu moc rád, když tam dáte like, bylo to dneska hustý, náročný celkem to běhání mezi těma raidama, ale bylo to fajn a já jsem rád, že jsme to tam stihli. Nicméně pro dnešek teda vše, uvidíme se příště, mějte se hezky a čau čau.